Mě Mile překvapila. Jo, Mile mě překvapila. A říkal jsem si, že bych rád se tady někdy ukázal, protože show Jana Krause už jako předtím, když se jmenoval trošku jinak, tak jsem moc rád sledoval. Nemám teda skoknutý každý díl, ale nejsem moc velký televizní divák, nicméně na tady ty pořady se rád koukám. Tak to jsou vaše slova, že jsem hrdina RIA. Já se za něj nepovažuji, pro mých očích je to Lukáš Krpálek, ale tak trošku jsem to očekával, říkal jsem si, že bych se sem rád jednou podíval a jsem moc rád, že si mě i pan Kraus přímo vybral, jak mi teda sdělila produkce. Tak nejhezčí zážitek mám z prostředku finálové trati na single kajaku, když jsem jel, teď mě to strašně bolelo a říkal jsem si, že já vlastně pro tady toho 4 roky trénuju. Teď je to vlastně krásný, tady na nádherném jezeře jsem v Brazílii, nade mnou mě střeží Corcovado, tak jsem si prostě říkal, to je vlastně úplně úžasný, když to tak strašně bolí. Trošku mě znechutilo jídlo v olympijské dáně, protože to bylo všechno v ní nemastný, neslaný. Jako člověk se z toho najet, jo, ale já hodně rád jim, takže jsem pak musel chodit do jiných restaurací. A tak trošku mediální humbuk, slíbil jsem už hodně účast na akcích a potom nějaká dovolená. Tak cítím se dobře, připravili jsme si docela dobrý rekvizity právě přímo pro pořad, takže jsem docela zvědavý, na čem mě pan Kraus nachytá.